Vítám vás u třetího videa z Clash Royale a dneska jsem tu. Se Štěpánem, dejte mi s Oxem, pardon, Oxy. Buhu, omlouvám se. Tak, jdem otevírat bedny. To bude mini opening takovej. Hej, máme 5kovou Mančesku a ještě máme 2 dny. My máme 1. Tak, jdeme otevřít Českou, proklikáme to. Co? Fu! Cože? Screenshot! Co? Nečej, my máme graveyard! Free Česky! Jo! Kryšové! Co? Jdeme k Česku! To je prostě Českou video! Lidi! Graveyard! Ale viděl jsi to nový? Jak to bylo? Jo, já dostal do Graveyard na 2 z Manchestky. Jo, viděl jsem ten update, já mám na 2. Lidi, proto lidi, to bylo všechno, my se s vámi loučíme, čau!